Vampire Hunter 2, Darkstalkers Revenge je hra na hrací automaty. Předpokládám, že to je něco novějšího, protože je to větší hra. Tak uvidíme. Co to bude ještě za typ hry? Mám dojem, že ten obraz je nějaký v pořádku úplně. Já jsem myslel, že je moc dole, ale to vypadá, že ne. Máme tam nějaký intro. Ale to asi přeskočím, protože to bude jenom nějaký takový obyčejný. Zatím to vypadá na letadlovku anebo mlátičku nějakou. Tak to moc velký intro nebylo. Takže vhodím první minci a můžu jít na to. Je tam vůbec nějaký zvuk? No, něco tam je. Je, ona to bude bojovka nakonec. Ale tohle jsem v životě neviděl, se mi zdá. Je, co to je? Takový jeťák. Tohle je náhoda. Nějaký egyptian. Frankio Monstrum. Tohle je zajímavý. O normálního si zatím mu. Mám tady nějaký čas. Bych řekl, že mám. Ale nikde ho nevidím, že by se tady odpočítával. A už se to tady potvrdilo. Dáme si normál. To je bojovka, to já jsem čekal mlátičku. Nebo letadlovku. No. Morrigan. Víš, co to je? A vypadá to hezky teda. No, já teď budu se dělat se chmaty, když žádný nevím. No, dolů k němu, hodí tohleto. Tak zkusím dolů od něj. Dolů od něj nic. A mlátím vlasama. No, dej mu tu speciálku, no, sakra. No tak někdy to dělá podběrák. Někdy to dělá tady ten... Tady tohle netopejra. Ok, tu hej. Tady ta konvice popředí mě tady, ježišmarja, jak to? To je místo druhého kola, že takhle obživne nebo co? Já chci být na druhé straně, tady mi to nejde. Chci pryč. Ježiš, počkat, ale on se tady určitě... No jo, používá víc tlačítek než jenom dvě. Au. A když jsem na druhé straně, tady mi to nejde. Co je? Sehem, já tě takhle... To jsem sice úplně nechtěl. A ty tady chcípnu u toho prvního, jenom proto, že jsem tamhle na té blbý. Dobře, takže teďka beru tuhle stranu za svoji. Budu tady opakovat všechny tyhle blbosti dokola. A taky tohle třetí tlačítko můžu použít. No, tak tohle nebude jednoduchý. Ale já bych ho mohl i porazit, vždyť on už má nula, je to první nepřítel, co tady budu párkrát tady zopakovat, tady tu jednu věc. No to nedoletí ani nakonec v obrazu. Ne, já ho nezabiju. Jasně, dodělá mě úplně takhle trapně. No si to trošku nahlas, protože vůbec nic neslyším. Tak první pocity z toho nejsou úplně nejlepší teda. To vytáčecí hra se mi zdá. Já ani nevím proč. Takže znova. Já si vemu někoho normálního, to což budu teda těžko tady vybírat. Tady ten s mečem, který má ksicht na meči. Donovan. Tenhle normální není. Nemusí tohle ksichto mečáka. Dám si automatiku. Ať to dělá všechno za mě. Takže si to vůbec neužiju. Ale to si neužiju stejně, když to neumím. Uvidíme. Tak.
Frankyho Monstrum, Viktor. Viktor Frankenstein. To není. Tak, to je jediný, co umím tady. Ale počkat, teď je tam ta automatika, že ono to bude dělat všechno samo. Si myslím. Jsem mu vysadil oči. Máme druhý život. No, tady na něj můžu dělat jednu věc, jenže samozřejmě to dopadne přesně tak, jak řeknu. Že já ho tady sice jedním tlačítkem umlátím veselé. No, ale v dalších kolech už nemám šanci. Protože nic lepšího, než tady mačkat jedno tlačítko, tady nevymyslím. Jsem na tom, jo, na skateu. No, to už se mi nepovede. Teď tady budu zkoušet jezdit na skateu a kvůli tomu chcípnu. Co to bylo? Já mu vysadím oči, ono mu to skoro nic neveme. Tak, máš to. No tak prvního nepřítele jsem sejmul, no ale... Anakaris. To je ten Egypťan. Tak vyleze se sarkofágu a uvidíme, co na nás vyzkouší. Odmrazím. Když na něj budu dělat takhle jednu věc, tak on se naštve. Budu dávat takhle po palici. Au. On mě vzal po palici sarkofágem. A počkej, tohle mi zatím furt ještě vychází. No, taky jeden cucu. Co to mělo být, mě nasál do sarkofágu. Pak tam se mnou zaklepal a pak mě vykopnul. No, tak asi přestanu dělat tuhle jednu věc a začnu dělat druhou jinou věc. Druhou jednu. Počkat, tuhle tu rybu na mě už někdo v nějaký hře házel. Zabij se! Vždyť už má nula, umři. No konečně. No. Aulbat. Aulbat. Nevím, co to má znamenat. A nějaký vodní příšera. Zatím vedu. A už jsem zase na té druhé blbý straně. Uvolil mě nějak osmradil. Zkusím moji taktiku číhat na jednu ránu. Čekat, abych mohl udělat tu speciálku zkusit. Ne, jsem ho přehodil, jsem ani nechtěl. Dobře, už jsem zase zpátky. Ani nestíhám jistou škeblí někam. Tak, hezký praženej. A sakra. Menší vlnobití. Kdyby udělal tu speciálku vždycky, když chci, to znamená po každý. On to nedělá prostě, z nějakého důvodu se rozhodl, že nebude mrazit. Tak. To vykrývá, že jo? Aha, on mrazí, jestli když mám dole třetí level, nebo ještě druhý taky. Mám dole druhý level a nějak mi to k ničemu není. Co se to sakra stalo, kam jsme se to propadli? Třetí level. No ne, já to mražení prostě nemám už. No mám? Aha. Jdi pryč, ať na to je můžu chvíli zamrazit. No nemám. Co to je? Puste mě, mě to vysává. Ten harant vzadu mě tam otravuje. Já nevidím, jestli mlátím jeho nebo ne jeho.
Jdi pryč. No. Ne, ono to leze sem se dívat furt. No, jsem udělal mražení na prd. Sice jsem ani házet nechtěl, ani nevím, jak se vlastně hází. Já jenom, jak se to chce. Já mám třetí level dole, já nevím, jak ho vyplejtvat. Ale teď jsem ho nějak vyplejtval. Třeba. Auto. Mám nějakou automatiku. Nebo aby to... Přesně jsem věděl, co dělám, tak jsem ho tím krásně zabil. Ne, jsem se zabil. Zabil jde pro mě. Taky hubenej. Počkat, zmrazit. Teď budu snažit ho mrazit a dopadne to tak, že umřu. Já mám nula, level nula, aha. Takovou speciálku by to chtělo. No, tohle to. Čekat, už mám. Mám jeden level, mi na nic. Tak tady už bude problém. Já jsem zahodil meč? Ježíš, proč? Vem si ho, sakra. Zahodí meč prostě. To nepotřebuje. Čemu, jo? Čemu by mu asi byl? Ještě jsem sejmul. Teď se jme o mě. Tak. Konečně už mám meč zpátky. Hezky, jsem ho zašláp z nebe. Teď jsem měl zrovna mraženíčko. Co? Už je tam zase ten harant, který mě to tady otravuje. To je asi, nevím co to je teda. Co tam dělá? Nebo mi chce nějak pomoct? Dej mi něco. To má nějaký dudy. Nebo co? Co to nese? No kuře nějaký škubaný. No, to bude asi nějaká panenka. No. Kao. Já žiju furt. Tady je tady galon. A potom poslední, jo. O je. Nějaký vlčák. Tak začínám si myslet, že ta hodka na pozadí je součást mojí postavy. Že je to v každém souboji. Jsem si nevybral zrovna nejlíp teda. No, každopádně teďka už vypadá, že nevyhraju. No a ještě ke všemu, když jsem zahodil zase meč. No, třeba ho zahodím, když mám málo životnosti. Taky možný. Nunchucky, jo, na mě zkoušíš. Vlastně. No, tohle bylo pěkný. Můžu dělat častěji, ještě vidět jak. Čekat, to si to dělá takhle. No, teď jsem to. Aha, čekat. Tak ty to budu zase zkoušet, asi mi to nepůjde. To si dělá, kdy chce, co chce. Dolů k němu zmáčknout čtvrtý tlačítko. To třikrát za sebou hodilo tu ohnivou ruku. Teď už nic. Takže někdy to jde. Držím to tlačítko. A nic to nedělá, předtím jsem ho držel a hodilo to tu. On tak mě zabije. Protože do mě jede a nemůžu nic dělat. Cheap finish, přesně tak. Trapnej finish. Amatérskej, lamácký. Připojit se. Já se zkusím teda připojit. Cože? Dáme yes. Aha, asi jestli mám hrát za stejnou postavu. Tak, no kdybych věděl, že si beru postavu, která má dlouhý uši, tak si ji neberu.
šíře to sice není vidět. Takže stačí na to jedno tlačítko. Dolů k němu, nic to nedělá. Nějaký mraženíčko. To skancelnul nějak. Je tuhej. Já tady jenom zkouším celou dobu udělat tu jednu věc. No. To třikrát udělalo za sebou, po čtvrtý. A dělám furt to samý. Dolů k němu a mačkám čtvrtý tlačítko. To je celý, co teď celou dobu dělám. A je po něm. Nic jiného jsem nedělal. Dolů k němu, tlačítko. Furt dokola. Takže poslední, jo. Phobos. To je měsíc u Marsu. Myslím. Vypadá jako měsíc. Něco, nějaký rakety na mě střel. Zkusím na něj taktiku, pořád to samý. A to se mi dělalo dobře na druhou stranu zase. Potřeboval teda teďka výjimečně. No, elektrika, to je to samý, ale do... No, dolů doleva. Ale udělám to tisíckrát a ono to udělá jednou. Au. Jak to, že stále ve vzduchu, že to mělo takhle, to, tak je to dobře. Au, jau. Zkusíme ohnivý. A hlavně tady ty malý speciálky, ten ohnivý nebo elektrický útok, vůbec nežere ty levely. No, tak teď to mě dostal. Ale není to velký rozdíl zatím, teď už začíná být velký rozdíl. Jsem teprve poprvé dostal já, sakra, on se dostal na druhou stranu. No, asi bych se musel divit, kdybych ho sejmul hned na poprvé. 12 hit, no, to je pěkný. Se vždycky dostane naopak. A nevadí, já můžu házet tady ty elektriky, kterým se on krásně vyhne. Teď se nevyhnul. Nic, já bych ho mohl dostat. Jak to, co to? Oh, ne, prosím, nezabije mě. Když vždycky poprosím, tak mě nezabiješ. Jau. Ale už měl málo. To půjde. S finish. Nevím, co to je S. Pojím se. Dáme si S. Kde mám ty dlouhé uši? Teď budou vidět. Teď mám dlouhý uši. U něj není vůbec vidět nic. Já mám aspoň uši, no. Ale tato taktika se mi nelíbí. Dělat pořád to samý dokola a doufat, že to vyjde někdy a že ho to zabije. To je úplně o ničem. A i když vyhraju, tak je to furt o ničem. Já myslel, že ta automatika bude dělat něco automaticky, což je taky o ničem, ale zdá se, že ne, že to dělá... Jenom někdy se zapne ta automatika a pak stejně nevím, co to znamená. Tam nahoře běží potom takový ukazatel auto. A co ty zuby tamhle, jsem si všiml teprve teď. Zkusím jinou taktiku, no ono to dělá, i když, když mačkám první tlačítko. Kryl. Kryvám všechno. Čekal, co? Že tady budu čekat. Ježišmarja, co to je? Co to mělo znamenat? Tak trošku tady vovohínkuju. A už bych mohl chcípnout, ne? Zatím vedu. No, tady trefuju, ale kdybych aspoň hodil nějakou tu speciálku, to ne.
ale už má nula. To musím dát. Pojď blíž. Tak, úplně trapně se mu sejmu. Co bude teď? Bude nějaký megaboss v prostředku. Ajajaj. Zelený. Svítí mu v oko. Pyron. Tak toho už nedostanu. Ježíš, to je tenhle hořící. Co umíš? Očekal jsem, že už budu mrtvej a furt ještě žiju, což je divný. Ale dopadne to stejně, no. Je se úplně tak strašně nemožnej. Já se doprovolně skočím na druhou stranu, kam jsem teďka nechtěl být. Nech toho chvíli, tak. Chtěl bych tě potřeboval trošku trefit. Nebo napustit elektrikou. Ne, to se prostě nepovede, on si tady bude dělat 1000 kompo za sebou. Já neudělám ani tu jednu elektriku, kterou chci, nebo oheň. Přitom nedělám nic jiného. Oheň, bych nedělal elektriku. O, se zabil nějak navzájem. No, poprvé jsem ho sejmul. Ale já jsem ho nějak zmrazil, nebo co? Au, au, au. No, možná by ho šlo zabít, kdyby se mi to takhle povedlo víckrát. Protože nevypadá, že je úplně nějaký radikál. Sice umřu, ale nemožně to nevypadá. No, možná to ještě zkusím. Finish. Ještě se teda připojím. Zrovna vyberu postavu, která má tamhle na pozadí tu holku. Tady mi teda nevadí, ale v tom jednom a druhém levelu tam k tomu přidávala hroznou nepřehlednost teda. No, já jsem vybral skoro třetinu, ale mě skoro nic. Teď jsem to vykryl, to nečekal. Au, tohle nevypadá, že jsem vykryl. Teď bojuju s nějakou hroudou něčeho. Elektriku bych mu mohl dát. No, tak vojínek. Elektriku musí být na druhé straně, jestli chce. Hezky. Jsem sejmul. Takže ještě jeden život. Ještě neudělat úplnou blbost. Což se teda tady... Není žádná taktika, takže nemůžu udělat ani blbost. Sice ještě mě zabije, tak, ale teď už ho musím dorazit, jo, už má málo. To bylo hrozně trapný, kdybych tohle nezvládl, už vůbec nic nevidím. On to teda moc jako nebere, no, tak elektrika. To jsem vykryl a teďka se musím. A doufám, že jsem to dohrál, teda. Ale podepisuju se, takže asi jo. Dev. No. Asi bych vyzkoušel ještě jiný postavy, ale... Asi to dál moc hrát nebudu, jak dlouho jsem to hrál. 25 minut, no.
Protože teda jako... intro nic, nebo outro. Intro nic moc, outro nic moc. No, nějaký titulky. Tady má účtenku před ksichtem nalepenou na klobouku. Plosnatá koule, na tom je hvězda, na hvězdě stojí ta holka s tím s tou panenkou bez hlavy, no. No proto to vypadalo jako kuře, když to nemá hlavu. Ale zase je dobrý, že když to dohraju s každou postavou, tak tam bude jiný outro, jiný obrázek. No. Proč je to vampire? Něco s vampírama? Tam si nevšim. Tak teďka normální titulky ze hry, tam to byl příběh. No ale je to taková trošku škoda, ne? Když si člověk zahraje po první životě tuhletu hru. Nastaví si tam nějakou automatiku, že to asi líp budou dělat ty komba, i když mi to nepřišlo teda. A takhle dělá jednu věc a dohraje to za 25 minut. Nevím, no. Tak tohle už asi zajímavý nebude, já to asi odmáčknu, můžu to zrychlit. Legálně. Jo, počkej, já jsem to, můžu to nejde zastavit. Jsem zmáčkl tlačítko, ono to odjede. Co kdybych si to chtěl jenom přetočit a podívat se tady na konec. Capcom. Game over. Automatika, normál. No, dobře, takže dám ještě jednou. Já se tady podívám tady tu, co to je? Felicie. Octavy tam nemáte. Vezmeme si Felicie Turbo, jo. To bude strašně rychlý, že neuvidím už vůbec nic. Ale tak zkusím to, no. A je. Anacharis. Ty útoky, zase hodil po mně tu rybu. To jsem v nějaký hře viděl, sakra. Jestli to nebyl Street Fighter nebo něco. Nebo... něco takovýho. Někde v nějaký bojovce už jsem to viděl. Někdo to na mě házel, zase. Jo? Mě zmrazí, zapálí. A ještě mi hodí sarkofág na hlavu. To má hromadu útoků. To je... nohy vystrkuje ze země, když skáče nahoru. Vlastně to bylo platný, protože jsem sejmul. Zase ryba. No tenhle ten sarkofágista mě přijde hrozně zajímavý, že tam má takový perfektní útoky. Zatímco já, teda já... a pořád samý nový a nový dělá. Tím, co já teda nedělám nic, já teda nic taky neumím, no, hodit, tak to je potom těžký, ale... to pocasem... asi moc nebere, jo. Nebere to asi tak 2 mm. Ty s těma sarkofágama už toho nech. No, abych se nechal teda zabít a vzal bych si někoho jinýho. Tuhle tu ženskou škodovku už jsme si vyzkoušeli. Připojit se nechci, aby mi to vyvolalo nějakého jiného nepřítele proti mně. Takže si vezmeme tady to, to už jsme viděli jako nepřítele, tak ho asi brát nebudu. Jako koho jsme ještě neviděli. Tohle ten Pyron, ten byl proti mně jako hlavní. Tohle jsme taky viděli jako nepřítele. Co je tohle? Zabel, toho jsme taky viděli. Tohle Phobos. Jsme jaký viděli, skoro všechno viděli. Morrigan. Jsme jaký viděli, mám pocit. To bylo někde na začátku. Asi tohle jsme neviděli. Sasquatch. A Morrigan, to mi něco říká. Asi to byl první nepřítel. Jsem pravil tak rychle, že jsem na něj stihl všimnout, kdo, co a jak.
Zkusíme auto plus turbo. Takhle se Squatch určitě nevypadá. On teda neexistuje, takže je ty. Si těžko říkat, jak má vypadat nebo nevypadat. No tak to je pořádná pazoura, teda tohleto. Má pazouru větší, než je ten vlk celý. Taková bomba. Takový Bud Spencer. Ty vodu, ten má držku. To je hnáta. To je kolohnát pořádnej tohleto. Ty takový prdy. To je tady dobrý. Co to tam cvrnká? On do něj cvrnká, bože. Tak jo. A to jsou všechno normální útoky, nic není žádná speciálka. Píchá prstem, kde tady? Co to je? Ale tam tudy má šít. To ti ukazuju, sakra. To je super postava, ta držka. Nevím, má na pomoc sněhuláky. Ach jo. Tak to je nejlepší ze celý hry tohle. Už nepotřebuji nic jiného vidět. Ještě bych chtěl vidět někoho, kdo s tou umí hrát a využívat s ním nějaký schopnosti. Ale škodovka jde proti mně. Ach jo. Já nic neumím, jak si něco speciálního, třeba iglu na něj hodit, nebo něco takového by mohl umět. Ty můžu jenom ukazovat směr, tam tu jdi, a dělal ty čtyři prsty. Takhle. A jsem fouknul něco. Já mačkám úplně stejnou věc a ono to pokaždý udělá něco jiného. To fouknutí. Ježiši. Chudák. Chceme, já tě aspoň přehodím nějak. Pojď ke mně. Já ji nepřehodím ani. Já se k ní nedostanu. Jau. Pojď sem. Ale já potřebuji umřít. Abych si vzal zase někoho jinýho ještě. Nacvrnkám. No, co budeš dělat, no? Co? Proti mýmu cvrnkání nemůžeš nic. Jau. Umím fouknout tohleto, nevím jak. Jau. Jau. Dobře. No to jsem vlastně chtěl. Na kočku na hlavě zase. Tak. Zkoušíme dalšího, který tam ještě nebyl. Kočil tady. Tohle to je ten Phobos. Poolbat. Jo, toho jsme měli. Lejlej. Ten tady nebyl. Dimitri, nějaký Demeter, Bishamon, ještě tady ty tři asi. Lejlej. Takže dáme si normál. Ježíš, zase tenhle ten Egypťan. Na mě bude házet sarkofágy, co to mám za pazoury. Ježišmarja. Au. Co to je? Dej si tu rybu někam už. Je, já mám pilu. A to je pěkný. Já mám víc pil a řezných nástrojů. Au. Teď zhoupnu a narazím do jeho ryby. Hvězdice umím taky házet? On umí házet sarkofágy. Hvězdice nebo sarkofág, co je účinnější? Ježišimaria. Je, jaký ostatý koule.
to byl skvělej chmat. Koulí do ksichtu. Tak těma budákama. Nestíhám sledovat. Zapně, potřebuji nutně vyzkoušet ještě další. Tak dělej, když se nesnažím, tak on taky nic nedělá. Já tě plácnu. Mně to jedno, já tě zabiju. A už mám 0, tak. A Clay byl taky zajímavý. Zajímavý útoky, jinak postava se mi moc nelíbí. Nebo efektní útoky, pěkně to vypadá. Ty pily všelijaký. Potom tady máme Bishamon. Tak si vezmeme Bishamona. Máme si tohle třeba. No tady na začátku je snad vždycky tenhle ten. Není tam vždycky. Ne, nemůže, nebo může. Hele, jsem nějaký japonský staroválečník. Vypadám trošku jako ten. Z Tekena. Jak se jmenoval ten s tím mečem. Ale vůbec nic nedělám. Sakra, mám to na jazyku. Jak se sakra jmenoval, všichni ho znají. No tak tenhle asi neumí nic speciálního, jenom různý útoky mečem. Jiu-jitsu, podobný slovo jako jiu-jitsu měla ta postava. Co se mi to zdá. Sakra, jak se jmenoval, teď mi to bude vrtat hlavou. Yoshimitsu, no už to vím. Tak dokonce to opravdu je podobný jako jiu-jitsu. No ale tenhle nedělá kouzla. Ale zase je to dobrý, že všichni tady dělají všelijaký šílenosti. A možná jenom neumím hodit. A tenhle ne. To je dobrý nápad. Je to takový rozdíl proti ostatním. A zároveň to vypadá tak trošku chudě, no. Tohle by mělo hodit vždycky nějakou speciálku. Ne, hodí to jenom vysoký seknutí. Já jsem ho zabil ještě ke všemu. Už tady jenom zkoušel házet něco speciálního. Je, seskoč, tak teď mi ukáže nějaký speciálky. A hlavně do mě necvrnkej. To by mě naštvalo. Já sekám takhle nahoru, ale když dám dolů k němu a mačkám, tak on neudělá nic jiného. Zvláštní, že by to nedělal ani nejchmat. Vodák je hezký. Ledový. Točená noha. Udělej ještě něco. Cvrkal na mě. No jenže on je teprve jako druhej nepřítel, takže je měkej, no. Nebudete jí na mě zkoušet něco. Něco speciálního. Oh, sněhový laser z držky. Je, yeah, to bylo taky hezký. Byl se sněhový vítr. Pod nohu točená noha. Zapně. Mě sežral a vypliv zmrznutýho. No to opravdu tato postava má buď nějaký složitý útoky, nebo... Mám automatiku. Já nevím, co to znamená. Každopádně jsem ho skoro sejmul. Sejmi mě radši. Hele, tohle jak Mortal Kombatu. Mě vykouzl pod nohama ledovou louži.
protože se kreju sám automaticky, když vůbec do žádné strany nedávám. Jsem myslel, že se musím krejt jako od něj. A nemusím, já jdu jenom k němu. On se automaticky kreje. Takže asi jenom když zrovna jsem v nějakým jiným pohybu a on mě trefí. Tak se tak to nevykryju. Nebo jenom je tahle postava? Je divný, že on mě chce takhle praštit a on mě nemá šanci zabít? Zajímavý. Musím zkusit i s jinou postavou, jestli ne. Sněmováci. Jestli je to stejný. Já se teda připojím tady k tomu, že nechci zase bojovat s tím. Tady dám no, to podle mě bude, jestli mám vybrat postavu. A tady si vyberu... Počkat, to už máme všechno. Jo, Dimitri. Dejo. Dáme normál. Ne, oni mi sem dali někoho jinýho. No, tak s tímhle jsem bojoval, to vím, ale tam ten ještě jeden. Počkat, tak teď již nebudu dávat na žádnou stranu. Budeš mě bít. No budeš. Tak to je ta změna u toho ninji. On to není ninja, toho japonského bojovníka. Že ten se prostě vždycky kreje automaticky, to je zajímavý. Protože to je, tady se nekryju, pustně. Tady když jsem od sebe, tak vidím, že se kreju, když jdu od sebe. Jo, to vykreju. Ale když se nekreju a nebudu k němu rovnou. Zmasí, že jo, zmas mě. Když neumíš mi dát na moje pěstí, sakra, takhle. Sadím ti oči a teď mi dej pěstí, když jdu k tobě, dělej. Ježiš, to je neschopák. No. Tak to je asi specialita tam té postavy, tady úplně proti pravidlům hry. Tak to je dobrý. To jsem nečekal, že tam bude jakováhle změna. Ale zase na druhou stranu to vypadá, že ten Japonec nemá žádný speciální útoky, může jenom sekat. Obyčejně. Tady už dělá fireball. Znamenalo, že ještě na druhou stranu s tím obloučkem by to mohlo hodit nějakou jinou speciálku, ale to si asi nepovede. Musím... Chci za tebe jít, tak? Ne, to asi nic nehodí. Dal se jim můj. No, Franky nic nedělá, ale když dělá, tak ze mě udělá kostru. To sice není Franky ani Viktor, ale víme, co myslím. Už jsem myslel, že on mě zasazuje, přitom ho zasazuju já. A ten ukazatel životnosti je taky divný. Když na to takhle po čase kouknu, tak nevím, jestli to červený znamená, že tolik životnosti mám, anebo to šrafovaný, kolik mi zbývá. A ono to šrafovaný znamená, kolik jí mám. A chvíle má to vypadá úplně obráceně, naopak. Grafika. Takže já se ještě připojím. Ještě tam byl... Už tam asi nikdo nebyl, ne? Tenhle Dejo, ten byl poslední. No, to máme všechno. Musím tu náhodně něco vybrat. Ještě zkusím tu Morrigan, ale to myslím na začátku už tam byla hned první. Se mi zdá, že jsem to říkal na začátku. Ale kdyby ne, jo, vypadá mi povědomně. Ale byla proti mně, jo, samozřejmě. Ne, tak jsem za ní hrál já dokonce. No jo, teď útočí těma vlasama Ježíši Maria. Tak to jsem si jako první vybral. Druhá speciálka, oblouček ode mě, nic. Ne. No tak já myslím, že to stačilo. Podívali jsme se zhruba na všechny postavy, nebo viděli jsme, jak vypadají ve hře. Což neznamená, že jsme viděli vůbec nějak něco pořádního z toho, ale přece jenom něco, jo. No já bych o tom řekl, že ačkoliv třeba nějaký úplný divnosti se tady dějou, což bych řekl, že je jenom jedna divnost. To je ta grafika té
Teď vidím ještě druhou divnost. Mě praští. A ono mi dobyde ta energie. Když mě nepraští dál. To je další, to je zajímavost, to není divnost. Jo, protože mě praští a ona mi ta životnost ubyde, ale pak ještě kus, co mi ubyde dál, taky světle červenou barvou. A když mě dál nemlátí, tak mi to zase dobyde, ta světle červená, takže o ní nepřijdu. A přijdu o ní jenom, když mě mlátí furt dál. To je zajímavý. To jsou zajímavé vychytávky. To jsem taky ještě nikdy neviděl. Jsem většinou viděl, že to jenom ukáže, kolik mi to ubere a pak mi to teprve ubere. Tady mi to ukáže, kolik mi to ubere. Respektive ubere mi to, pak mi to ještě ukáže, kolik mi to ubere, ale když budu v klidu, tak mi to zase dobyde. No, to jsou zajímavé věci. A ta grafika, že tamhle to červené místo je vlastně prázdný v té životnosti, je taky na správnou stranu, kde bývá. Ale když se v rychlosti na to podívám, tak najednou sakra, občas jsem si říkal, kolik mám vlastně té životnosti, je to to šrafovaný nebo to červený. To jsou takový divný barvy, no. No jinak, grafiku to má perfektní, efekty perfektní, animace perfektní. Všechno perfektní, zpracovaný je to suprově. A těch spoustu všelijakých útoků, co to má, třeba ten sarkofágista. Měl snad 10 různých šílených útoků. A pořád přicházel ještě s nějakýma novejma. Takže zpracování je perfektní, ale to hraní, to s tím spokojený teda moc nejsem. Protože jsou různý bojovky, kde někde stačí mačkat jedno tlačítko a dohrajete to dokonce, to je úplně o ničem. Potom jsou takový, kde se musí přesně udělat nějaký chmat a ten je složitý, vyťukat ho, aby se povedl. A když se vám to povede, tak se vždycky hodí. Potom jsou bojovky, kde jsou ty chmaty úplně jednoduchý. Tam nejde o to, abyste museli něco tam vyťukávat do klávesnice, ale prostě udělat něco co nejjednoduššího, abyste udělali nějaký útok. To je taky super. A pak je tohle, kde děláte furt to samý a ono to dělá furt něco jiného, což teda opravdu nechápu. Protože několik kol a potom ke konci, když jsem chtěl ho nějak umlátit, tak jsem dělal jedinou jednu věc. A to je dolů k němu, nebo dolů šikmo k němu a zmačkat k tomu tlačítku. A furt takhle dokola. A kdyby to byla ta normální hra, tak by to furt dělalo jednu věc. Stejnou. Kdybych se pořádně netrefil, tak chvíli by to neudělalo, ale většinou by jí to dělalo. Ale tady to dělá, nevím, třikrát za sebou, pak 10krát ne, pak jednou, pak 10krát ne. Takže co to jako má být? A ještě si s tím dá vyhrát. A druhá věc, v tom ovládání. A teď nevím, co to bylo. Když já furt opakuju jednu věc, tak ono to, jednou se to povede, jednou se to nepovede. No ono se to nepovede 10krát a jednou se to povede. No tak nevím, co jsem sakra. Ještě něco tam bylo. No nevím, to je jedno. No a pak já se párkrát připojím, nebo kdybych to dělal nějak... Já jsem většinou zkoušel různý věci, takže jsem... Často do sebe nechal mlátit. Ale věřím tomu, že kdybych tohleto opakoval furt dokola, od začátku do konce, do posledního, a měl jsem třeba i trochu štěstí, tak to dohraju. Takže tohle je úplně jako ztrácí potom smysl. Taková krásná hra. Ty efekty super, ty chmaty všelijaký. A to, že se ty postavy opravdu liší, že jedna má spoustu efektů, druhá... Nemá zase žádný seká tím mečem jenom, ale zase má výhodu toho, že jakýkoliv úder do ní jde, tak ho vykreje. Tak to jsou zajímavosti, které normálně nebejvají. Většinou to bývá všechno vlastně stejný. Taková postava, speciální útoky, postava, speciální útoky, ale ne, že něco má úplně jinak než ostatní. No ale ta hratelnost... Už jsem hrál bojovky, které jsem taky neznal, nikdy v životě jsem je nehrál. A bavili mě. A nešlo to dohrát. Třeba jsem skončil u posledního. Ale bylo to zábavný, protože i když jsem žádných maty neznal, tak jsem se nějaký naučil a dokázal jsem to kombinovat
A nemohl jsem vyhrát jenom tím, že používám jednu věc furt dokola. A když to tohle má stokrát lepší zpracování, ale stačí dělat jednu věc dokola. A když se snažím dělat něco jinak, tak je to spíš horší. A ještě se to nevede, jak by se to mělo víc. Takže to mě na tom mrzí, no, protože jinak je to úplně perfektní hra. Ale zase na druhou stranu, kdyby někdo... No ne, na druhou stranu. Kdyby někdo tohleto uměl, tak co mu to dá navíc? Dokonce se dostane každý. Tak když to někdo bude perfektně umět, tak čemu mu to vlastně je? Jako líp si to užije, že bude dělat chmaty, který ví, líp spraží toho nepřítele. Ale nikam dál se nedostane. Oproti tomu amatérovi, který to hraje jako já. Takže teda nevím moc ten smysl. Nějakou těžkou obtížnost, kdyby si tam nastavil. Automatu jde nastavit určitě těžší obtížnost. Když si tady dáme... Tohle ne, 11 MHz, Motorola. Zajímavý. Video, tady není. Tady není žádný nastavení obtížnosti, Deep Switche, cože? Co je tohle? 11 mincí jsem utratil. Informace o mašině. No tady je už... Video option. Slider. No, to jsou nějaké opičárny. Plugin. Nic. No. To nemá ani žádný nastavení. Tak možná se to nastavuje přes nějaký... Ne, to je blbost. Přes žádný servis F2, když zmáčknu. To je nějaký nastavení. Já, no, tak tady v tom se nevyznám. A už se z toho asi ani nedostanu. No, dobrý. No tak možná na těžší obtížnost by si nějaký ten zkušený hráč to mohl užít. Takže pokud tady jde v tomhle nastavení, což určitě jde to ve všech hrách, tady je to sice trošku jiný, nastavil těžší obtížnost, tak potom ten člověk, který tyhle postavy zase dobře ovládne a umí dělat ty komba, tak by si to dokázal teprve užít a pak by to pro ně mohla být super hra. Pořád teda ale nechápu to, proč asi to dělám nepřesně teda ty úkony, protože potřebuju hru, která když nepotřebuje žádnou specialitu, jako načtený ten level třeba a podobně, tak když udělám 10x za sebou stejný úkon, dolů k němu zmáčknu, tak to musí 10x za sebou udělat tu speciálku, kterou chci. Pokud to udělá jednou z 10 případů, nebo náhodně 3x za sebou, tak buď to dělám tak strašně nepřesně, že je to moje chyba, anebo je to divný. No, takže za mě, ten, kdo by to uměl, koho baví bojovky a měl by náladu se to naučit, zjistit si všechny ty chmaty, jak se to dělá, tak to může být úplně superová mlátička, pokud si tam nastaví ještě nějakou tu těžší obtížnost, anebo jenom si užít ty chmaty a efekty, tak to jo. No ale jinak pro normálního hráče nebo začátečníka, jako jsem já v bojovkách, tohle podle mě nemá smysl. Je to moc lehký a moc to nedává výzvu žádnou. Proč se učit nějaký speciální chmaty, když můžu opakovat furt jednu věc, která se mi stejně nepovede a stejně vyhraju. Kdyby šlo jako... A tady je právě jde o to, že kdybych to chtěl dohrát na jeden kredit, nebo se dostat nejdál a nahrát co nejvíc skóre, tak bych se musel snažit. Jenže já se tady můžu snažit jak chci a stejně mi to ten chmat neudělá. Tak co mám potom dělat? Tak nevím. Když si vemu třeba takový Mortal Kombat, na automatech teda dost blbá hra podle mě, co jsem viděl, protože hrozně podvádí a nedá se to prakticky hrát. Tak tam, když se naučím nějaký chmat, tak potom jsem v nějaký situaci, kdy ho chci hodit, tak udělám tu kombinaci a hodím ten chmat. A když se mi nepovede, tak se mi opravdu nepovede, že jsem udělal něco blbě. Ale tady to dělám vlastně blbě skoro furt. A hlavně mi přijde, že já jsem třeba to zkoušel s tlačítkem číslo 1. Tohle je to, co jsem chtěl říct, jak už jsem nevěděl na začátku, když jsem mluvil. Tak jsem dal dolů k němu první tlačítko. A hodilo to s tou jednou postavou ten ohnivý útok. Když jsem dal dolů od něj první tlačítko, hodilo to ten elektrický útok. Dobrý. Samozřejmě nehodilo to vždycky, ale když se to náhodou po 10 pokusech podařilo. No a potom jsem to zkusil se čtvrtým tlačítkem. A on to dělal úplně to samý. Tam bylo úplně jedno, jestli zmáčknu první nebo poslední. Tak nakonec tam bude jedno, jestli dám dolů k němu, ne?
Což je taky možný, stačí ho držet třeba k němu a jenom dvakrát zmáčknout, nebo nevím. Což je taky možný, že jsem to dělal úplně blbě a ty komba se dělají, nebo ty chmaty se dělají jinak, než že se to nedělá dolů k němu a zmáčknout, co jsem si myslel, ale dělá se to třeba k němu a zmáčknout a pak je jasný, že se mi to povede jednou z 10 pokusů, že? To je taky všechno možný. Takže moje neznalost tady v tom může hrát velkou roli. Každopádně furt je tam to, že i s touhle neznalostí jsem tu dohrál. A samozřejmě, že jsem se připojoval, ale jak jsem říkal, kdybych měl štěstí nebo dost pokusů, tak bych to možná dohrál i na jeden kredit. A ty jiné hry, které byly podle mě lepší hratelnostně, tak tam jsem to nedohrál. A nebo jsem si ani nemyslel, že to dohraju. Vlastně u té jedné, ty nevím, jak se jmenovala, tak tam jsem skončil u posledního bose, ale i toho bych dostal. Furt jsem měl pocit, že bych ho mohl dostat. No když to tady se párkrát připojím a dohraju to, no, tak nevím. No. A tam jsem opravdu si vybíral ty akce, které chci dělat. Když to tady jsem dělal jednu a doufal jsem, že to vyjde a většinou to vyšlo. Takže bohužel za mě průměrná hra, i když zpracování té hry, ty efekty a ty nápady tam, co jsou, i s tou životností, která ubejvá, jenom když do mě mlátí a když do mě nemlátí, tak přibejvá a všechny ty různý speciální útoky, efektní, perfektně nakreslený, to, že nějaká postava má úplně jiné vlastnosti, co se týká ovládání s tím blokováním a tak dále, tak to je úplně super. Ale ta hratelnost, prostě ta obtížnost a to užití si té hry s tím, že o ní nic nevím, je prostě moc jednoduchá ta hra v tomhle ohledu. Čímž trpějí třeba i nový Street Fightery, nebo nový retro Street Fightery, taky v emulátoru, kde jsou verze, kde stačí, tam je to ještě jednodušší, tam stačí jenom držet, když si vyberete tu volbu, tam máte přímo ve hře, stačí jenom držet třeba k němu nebo dolů k němu a jenom mačkat tlačítko. Nic jiného, jenom mačkat. A ono to dělá všechny speciální efekty, všechny chmaty, všechno to dělá samo. To je o ničem. Tak je to škoda, no. Tohle by mohla být úplně perfektní mlátička i pro mě. Ale bohužel asi bude úplně perfektní jenom pro někoho, kdo to líp umí a asi si tam nastaví tu těžší obtížnost. A nebo mu jde jenom o to, jak pořádně zmasí toho nepřítele a nejde mu o to, že se dostane a nakonec a dokáže to. Protože to dokáže prakticky každý podle mě asi. Tak to by bylo všechno k této mlátičce. A já půjdu losovat hru na příště. Je tady, tady ho odstraním. Odstraním řádek. Tak, tady máme platformy, snížím posílení. A tady máme nulu. Robert nás opouští. Už jsou tady jenom dva posilovači. Počkat, ještě nás neopouští. Ještě je tady nula. Ještě teď je posílený. Posílený SNES. Tak. A vytočíme platformu. A bude to zrovna ten SNES. Takový poslední záchvěv. Posílení SNESu jsem musel vytočit. Takže vezmeme SNESy. Šoupnu sem. A vylosujeme SNES hru. Takže příště budu hrát něco, co se jmenuje Robocop versus Terminator. Aha. Hra podle dvou filmů dohromady dokonce. To jsem na to zvědavej. Nehrál jsem to nikdy. Aspoň myslím. A radši ještě vylosuju dva náhradníky, jako vždy. Takže první. Musia. Tak to mi vůbec nic neříká. To netuším.
A druhý? Spawn. Tak to mi taky vůbec nic neříká. Takový jednoduchý názvy. To mě nic nemůže napadnout u tohohle. Tak vylosováno máme. Příště víme, co budeme hrát. A tady na tom odkazu se můžete podívat na seznam všech mých videí. Je to i pod videem jako klikací odkaz. Můžete mě tam podpořit. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a bude se častěji losovat. Ještě plus navíc dostanete tady od znak pod kameru s nějakou schopností a vaším nickem nebo přezdívkou. Nebo si můžete pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště já teda budu hrát na SNESu hru Robocop versus Terminator. Minule jsem hrál hru podle seriálu kresleného, to byl ten Tasmánský čert. A myslel jsem si, že to bude blbost. A ona to zase taková blbost nebyla. Spíš naopak. Což se u her podle seriálů a filmů a podobně moc nestává. Takže tady se doufám stane to samý a bude to nějaká dobrá hra. I když pochyby samozřejmě mám vždycky u těch takových her, ale už může být šance, že by to nemusela být taková blbost. I když ten Tasmánský čert bude asi výjimka. No uvidíme, jak tohle vůbec vypadá. Doufám, že to nebude asi nějaká bojovka. Já čekám, že to bude nějaká plošinovka. Takže vlastně nevím. Aha. Ale to už jsem někde slyšel. Někdo to někde hrál nebo chtěl hrát. Takže poznám, až to spustím, jestli jsem to viděl. Ale to jsem asi neviděl. No, uvidím, co to bude. Takže zase jsem na to zvědavý. A bojovka to asi nebude, že jo? To by byly jenom dvě postavy proti sobě na celou hru. To je asi nesmysl. Takže budu hrát asi za Robocopa, když je tam jako první. A bude proti Terminátorům a bude to plošinovka. To si myslím, že to bude. Ale pravdu se dozvíme až příště.